všichni. Klasický. Čau, vítám vás u dalšího mého videa, teďka po delší době, ale aspoň je to food test, což si myslím, že je celkem přínosné a zajímavé video. Food test. Food test. Byla jako oběť, jako minule, jako neměl moc na výběr, já jsem se moc neptala, prostě jsem řekla, dejš, všel. Já jsem moc nechtěl. A pak jsem viděl tady Siri. Jo, Fiala má rád Siri, já je naopak ráda nemám. Nevím. Možná na ně jsem alergický, ještě to nevím. To je zajímavé, ty jsi alergický na Siri, to bys měl vědět, když jsi nespořádaný. No právě. No a dneska máme test slovenských potravin. Protože jsem byla na Slovensku, ale může se to prodat i u nás, že jo, ale byla jsem na Slovensku a snažila jsem se vzít výrobky, na kterých je napsané, že jsou vyrobeny ve Slovensku, jako jo. Už tam mají silnice? Nebo furt ještě jezdí drožkou? To mají silnice. Ne, jedeme jako na Game Expo, tak je v pohodě. Víme, že tam máte dálnici. S nějakou. Ještě teď jedeme na Game Expo. Teď už možná už jsme tam byli, podle toho, když jsem to stihla sestříhat. Máme tu křupky. Mm-hmm. Jsou to Slováky jako křupky, jo? Takže můžeme porovnat s našimi. Pak jsou tu krekry. Ty jsou taky vyrobené na Slovensku přímo. Tady napsané. Teď jako na jedna Slovensku. Jedna Slovensku má neochutnat horálky. To by bylo hříše. Že pro nás atrakná, protože horálky už jsem taky. Je to úplně to samé. Jo, dobrý. Spoileruju. Pak tu máme kakaové mléčko. Nebo taky jako napsané mlékárna Pánská Bystrica. Tak tohle určitě není slovenská, ale bylo to tam, já jsem to nenašla. Dáme si test tady. Multivitamin. Kinder Cola. No vlastně různý nějaký Angry Birds. Multivitamin a Apple and Cherry. Tak a teď už se dostáváme k těm sílům. Máme tady korbačiky, já ani nevím, jak se to jmenuje. Už jsou prošlý nebo ještě ne? Tyhle ještě ne. Tyhle ještě ne, super. Ty už se prochází zítra, ale jinak zbytek už je prošlo. Aha, tak to jsem to nějak nestihla, ale ono to nebude mít nějak extrémně. Uvidíme. No, tady jsou nějaké uzené, jak se jmenuje, napájenice. Pařenice. Pařenice. Tady Český pařenic. Jsem tomu, že původně jsem ten food test měla dělat s mojí mámou, která se v tom vyzná, ale nějak jsem to nezvládla. A mám, s mámou teďka nejsem, tak prostě ho to schytá Fiala. Pak je tu tohle. To se podle mě nejvíc. To je jinčica. Což je nějaký kyselomliječný nápoj, vyrobený z ovčího mlíka. Ale je to takové hrubkové, takže. No, to bude taky tím, že to už tady je. Ne, pár... to tak bylo, že jsem to kupovala. Dobře. Pak tu máme karičku. Tady jsem dělala slovenskou vlajku, tak jsem to musela mít. No, takže to vyrobené na Slovensku. Už jdete v Jackets. Made in Slovak, jo. Pak je tady sír. Jak se jmenuje? Brinza? Brinza. Brinza. Brinza je dobrá. Ty lavu má hrozně rád, já si nejsem úplně jistá. A pak je tady taky nějaký z místní slovenské farmy uzený sír nějaký. On to má asi nějaký název ovčí, smrdí, to je balavanova. Toho taky viděl. Takže Fiala rozhodně čím začne. Já bych začal něčím pořádným, já bych se taky a budu sledovat batik. Počkej, ne, to bys měl, ty jsi to vybral, to bys měl první. Ne, dáma má přednost. No užel se jí, on je to zasyčel. Jako, voní to je jak zakysané jo? Vlako. Jo, bude možná dobrý. A to je z ovčího mlíka. Tak čo, kopni to tam do sebe. Jako nesmíte se, mojí slovenštině je fakt špatné. Co? Je to... vlastní. Já jsem to každý den nepila. To je takové kyselá voda a plnou v tom kousky s tvarou. Já si fakt myslím, že takhle to jako nemá být. Myslím, že to nemá být, že už je to jako... Že už je to docela jako dlouho. Ale to je jenom moje, mě neposlouchejte. Sorry, žinčica třeba taková má být.
já ji neznám. Ale myslím, a já si měla pocit, že to tak bylo. Myslím si, že nemá být takhle. Nemá být takhle. Tohle je až moc jako uležený. Další prizu. Tak jo, tak ale. Tu rád začnu. Jo. To mi připomíná, že bych měl udělat paušky. No však, to máš dole, už je tady pošlátnový. Jak bych to přirovnal? Nejlepší je, když je rozstavená, když je jakoby to rozehřátá s mlíkem nebo se smetanou ještě dohromady. Právě či, co se přelívají potom halušky. Slováci mě když tak opravte, ale takhle to je. No. Je výborná. Benzu mám rád. Mně to připomíná, jak to popsala. Mozzarellu, uh-huh. Osolenou, uh-huh. Takovou roztírací. A jako nejtěžko. Tak pojďme na další sýr, už teda to. Proč je Slovensko vyhlášené tak sýrem? Nevím, mě to přijde to samé jak Valašsko. Jo? A děkuji. Ty ovčí věci strašně smrdí, já proti tomu to nejde. No. Proč to je strašně slané? To je něco jak Balkán. Bonny. Balkán nebo feta. Co to je přesně? To je uzený ovčí sýr? Uzený ovčí sýr. Nějaký, on to myslím, že má nějaký název, ale já si to nepamatuju. A na tom obalu to nebylo napsané. To je bylo dobrý. Budem tady tomhle krásnému talíři. Proč vlastně děláš food testy? Protože mě to baví, protože můžu natáčet videa a u toho jíst. Počkej, už chystám, věci na asijský food test. K tomu si tě vezmu. Ne. Jo, ale snaží asijskou chvíli. Zapaří. To baš, to jsou dobré. A jsou lepší ještě na fred. To jsou ty z té farmy. Takže mi tady ty věci nosí, nebo jsem zala z farmy. Když vás zajímá, jaká je pařenice, tak když půjdete do Bělek, najdete takový balíčku, Bělé nebo Albertově, kdekoliv. Pařenice se to jmenuje. A je to takový smotaný... Jmenuje se to Pařenice. Pařenice? A já tomu říkám pařenice, protože jsem pařme. Takže, no, je to smotaný sýr k takovým klubíčku. Výborný. To je uzený a neuzený. Já na ty sýry moc nejsem, jo, já... Mám ráda tak tavené a hrbený. Ale co jsem chtěl dodat je, že bych nepoznal rozdíl. To je žovšího šíra. A tam tady taky žovšího? Mhm. Je vždycky stejné, tyhle ty. To, tohle? Dá se to. Na to, že... Korbáčky jsou taky stejné. Korbáčky zbyly, nebo s kama, a tady tyhle jsou také tlustější. Jsou dobré. Ta uzená mě je chutná. Já nemám ráda uzené síry. Já jo. Tak to dojde. To víš, kolik tady toho je, tyjo? No, máš co s ním. To je nějaké sedíčko. Má to jako ajdem. Dobře. Kovčí ajdem. S kořením, ale je to dobré. To je dobré. Tak ještě vínko k tomu. Teď už asi nejdeš to tak nachousla. Tak jestli počkej, si... Počkej, počkej. No. Je to jak Adam, ale to koření na tom je strašně dobré. Dává tomu novou chuť. To je dobré. Jo. Je, jo. Takže jestli si budete na Slovensku chtít koupit cíli, tak tady takovýhle talíček. Tak. Do toho. Do toho. A vím jak s ženčicou. Máma má ráda, takže chala ti vezmu. Ale brinza a tohle výborný. Je to slaný úplně, víš, to namočený to dva. Ještě když jsme dal ti sýru, tak tady tenhle, ten taver. Karli, karička. Počkej, karička. Není lepší koupit u nás zase u krávu, vyšlo by to na stejno. Tady to je Slovenska. A můžeme vyhrát jeden každý týden, Čaroslovenská eura. Rodinný pobyt v Tatrách, hodnotě. Pojďme to tady, jak chci do Tatrů? 1000 euro. To je rodinný. Počítej si kočky. Já tohle jíst ale nebudu. Ne? Ne. Jsou chutná. Ne.
To je tavený síra, takže. Paní Fajta, jaký test? Nemůžu odmítat. Můžu odmítat. Ne, nemůžeš. Takže to je absurdní. Já tady učím pravidla, je to můj food test. Haha, aha. Promiň. Tavený sír. Tavený sír. A? Je tavený. Dobrý, je dobrý. Tak počkej, musíš tomu dát nějaký teda rozsah. Je tavenější než v České republice? Nebo méně tavenější než v České republice? Je dobrý. Neporovnej ho, to jsou trochu produkty prostě. To chápu, ale... Kolik procent bys tomu dala? Dala bych tomu 256 bodů, 321 bodů. OK, ptal jsem se tě na procenta, tady je vidět, jak Baty poslouchá, takže pohledá. Jsem neptal na procenta, jo, ptal jsem se na procenta. Ne, pak no, si půjde zaznám. No tak jako já ti odpovídám bodem, a stejně jako ty nejsi šistavený. Tak. Horálky. To má u nás náš redakci Killer. Jo, Killer se může poníst. Vzal jsem ty Arash Killer, protože jim Arash Killer je Tatranky. A ty jsou horálky lepší než Tatranky. Nevím, jako Tatra, Tatranky. No, Tatranky, to vychází z toho. A ne, je pravda, že horálky mají trošku jinou tu sušenku přes to. Oni nejsou tak šupavé, ty horálky. A to je dobře, já nám dám tak šupavé věci. Tohle je šupavé. Ne, ale Tatranky jsou šupavé. Jo. Ale to jsou takové věci, je tam určitě víc vrst, není? To je to stejné. Prostě horálka, že? Horálky byly vždycky fajn. Jako ty holky, co? Ne. Ty ne? Tyhle horálky. Tak to. To jsem ještěho sladkého. Tak je to to míčko. Čokoláve. Z kópu. U nás se tomu říkalo jinak. Pikal, u nás jo. Je to pikal. A to naše mě chutná víc. Nevím proč, to je takové málo čokoládové. Pikal bylo to stejný. Okay. Zase stejná věc, prostě. Já nevím, proč děláš prostě tak exotický food test, jako je Slovensko. To je fakt všechno stejný. Žičica je pro mě strašně exotická. Dobře, máme tady exotické jídlo. Něco jiného jsem nenašla. Jako... Brinza taky je exotická, protože v Česku ji taky těžko dostat. Teď máme tři věci. No ale dobře, tak to by bylo tak jakož... Ostatní jsme si mohli dovést třeba nevím, Polska. Až půjdeme do Polska, tak to uděláme, nečepsky. Já si musím ještě pořádně třeba, jestli se to nenapraví. Nekoukej na mě tak, ty jsi... Co jsi ty udělala pro to, aby to bylo lepší? Hm? Nic! Jenom si řekla, tohle asi mít nebudu. No to už mám ráda, křípky. To. Chceš taky křípkový dní, tak to... Ahoj, podle mě jsou málo rašidivé. Pro mě chyba. Má to si ty komunistické, to je ty hnědé. No teď co máme dole? To pořád ty samé. No, ale mě byl, ale... Chvilkové! Ne. Aha. Máme lepší. Máme lepší. Jsou, jako, tam fakt málo těch rašidů a celkově jiné. Abyste věděli, který máme na mysli. Já udělám záměrně reklamu. Já chci říct, který jsou fakt dobrý. Podle se nejmenší rádové. Ano. Zvedněte ruku, vy, kteří jíte tohle. To jsou ty, kteří způsobují, myslím, rakovinu, kde to tykom psali. Je to úplně nová studie, že to je strašně nezdravý. Je to opět do České republiky. Ano. To jsou ty České republice, Kanto. Šupky, Maxi. A ne, nezaplatili nám, jenom říkám prostě, že tyhle ty fakt mám rád. Jo, minulé přinesla, že to koupil jsem ty šupky a pak mě zabijí celé, co jich mám. To je úplně ty araši, že jsou vidět. Jo. Nechceš si dát radši dělat? Ty jsou jako, nejsou špatný, ale... A tady ty krepky mám taky ráda. Teďka zrovna minulý týden jsem měla jedny a byly strašně dobré. České přímo. České? Od výrobce Jana. Jsou vždycky nejlepší. A tohle pravdě. Jsou slovenské. No, hovorka. Kdyby si dala něco takovýho.
mi to chutná. Za prvý a za druhý. Ty jsou strašně mastné. Jo. A to vidíte i na tom obalu. Tak úplně spocený balíček. A... Ty jsou taky prošlý. Ne, dobře, to byl troll jenom. Budeme hejtit Slovensko. Já myslím, že mají špatný výrobky. Jo, proto se tady za chvilku nám ještě masírovali. Ne, jako to ne, tak jsem to nemyslel. Ale jde o to, že možná si, možná budu i v komentářích říkat, že si vybírala jako možná až záměrně, možná jako low-endový. Já nejsem si jistý, ale třeba... Ne, já jsem chodila, otáčela a byl, když to bylo napsané vyrobeno na Slovensku, tak jsem to vzala. Jo, takhle. On dřív nebylo. A to jsem byla v koupu. Hledala si vždycky všechno, co bylo vyrobeno. Chceš mi říct, že Angry Birds bylo vyrobeno? To jsem říkala, to jsem říkala všechno, to už ne. Okay. Ale že u nás jsem jen našla. Má, být, má to být jakoby bublinkový nebo... To nevím, ale pamatuješ si, když jsme minule ochutnávali něco z Angry Birds? Jo. No, tady nic černého není, takže... Ne, tady máme, hele, černý pták. Ten tak minule, na něj kašlu. Ten byl minule jako hodně špatný. Nějaká kola, jo. A toto má být dětská kola, jo. Kinder Cola Drink. A ještě se podívám, kde to bylo vyrobeno. Polsko. No. Jako kola to bude chutná. Nemá to bublinky, ale určitě je to lepší než ten černý Angry Birds z minulého food testu. To byl bublinek. Ale ten minulé, co jsme měli toho černého ptáka s těch bonbon. A je fakt, že žlutý byl taky hnusný. To nedal nějaký. To je zrovna věc, toho nemusím pít teda. Už jenom, jak jsem zacítil tu chemii, tak mi to úplně... Ty jako... piješ všechno přírodní, že? Ne, nepiju, ale já dostanu piju něco, co je aspoň části dobrý, že jo? Tak, multivitamin. Multivitamin, ten by mohl být dobrý. Ten byl minulý pěkně hnusný, jako nemyslím, a myslím, že tady to je tyho ptáka, že mohlo. Jako pitíčko, ne? Něco jako... Takové tam... multivitaminové pitíčko. Kratilo to práci. Tak pohodě to. To když si dáte takový to, jak se tomu říká, takový ty juicíky, že jo, jak se prodávají, tak to je přesně ono. No. To je úplně to samý. Kápo, mezi náma dokonce i bude to stejně nezdravý. Koncentráty, jo. Všechno zvíjá. Jo, jo. Všechno, ne. Ale tohle je apple and cherry. Vyzývám. Už se to být. Nevím, je to Apple, ale šej tam je. A není to špatné. Je to taky takové pitíčko. To je to samé. Ne, tohle je multivitamin, to je ne, já myslím jako zase pitíčko. Prostě. Jenom je tam na tom nálepka Angry Birds a prodává se to plechovka. Obsah šťávy 2%. Ano. Ale to je z vyšší. Z těch z jablek je tam 18%. Čili máme 20%. No a to je asi pro mě vše. Já začínám hromadit jídlo na další food test. Teda, jak jsem mluvila, tak to bude asijský food test. Musíš to udělat jinak, musíš vyzvat všechny své fanoušky z Japonska, aby ti posílali. Prosím všechny mé fanoušky z Japonska, aby mi poslali... Ne, na adresu, kterou vidíte v popisku. Ne, z Japonska. Poláci, co se na nás díváte? Ne, z Asie. Poláci nejsou z Asie, asijský food test. No, dobře, no. Tak všichni mi asijští fanoušci, kteří mě sledujete v české jazyce samozřejmě, protože všichni umíte česky, tak prosím vás, pošlete mi vaše asijské speciality a my uděláme food test. My uděláme food test. Já ne, já si tady dám síra. A kdo si myslí, že i Fiola by měla udělat food test, ať to napíše do komentářů. Jo, dobře. Já myslím, že jsem jedním mým letním dílem přesvědčil, že nejsem zábavnej na food test, takže úplně v pohodě. Jak to? Řekl, já jsem toho moc neřekl. Bylo to zábavnější. Máš tady nějakou tu? To je jasně. Mě to musí kapat. Jo, ale úplně... Oh! Úplně! Úplně mě rozmazali Angry Birds, já jsem to říkala, že jsou prokletí! Tak se mějte. Ahoj.